Můžu? Děkuji. Takže já bych se vyjádřil k tomu vystoupení Pavla Vrány, protože jsem na tohle téma měl s Honzou trošku diskuzi loni na podzim, když jsem zjistil, že výkonný výbor si na svém zasedání v září stanovil, že tam bude nějaký poplatek. My jsme se tady v roce 2004 usnesli, a bylo to v usnesení, že instruktoři Českého horolezeckého svazu si budou hradit pouze svoje náklady a lektory bude platit Český horolezecký svaz. Já bych vám tady chtěl jenom ukázat, jaký byly náklady, který si instruktor, který byl na doškolení v Plzni, musel zaplatit ze svýho. Byli tam dva kluci od Ostravy, jeli autem, takže za tu cestu zaplatili 1116 korun, měli každý ubytování, každý zaplatil 800, třikrát byli na stěně, byl to kurz, který měl název Hry pro děti a celkové náklady teda na jednu osobu byly 2216 korun. Tuto částku zaplatil každý ze svého. No, z pohledu laika je jednoznačný, že každý z nich to neměl zadarmo, ale že tady tu částku musel zaplatit ze svého. Vzhledem k tomu, že ti kluci byli po 5 letech na doškolení, tak museli absolvovat ještě jeden kurz. A teď bych to, Peťo, potřeboval posunout. Super. Ještě, super. Děkuji, Peťo. Jo, takže oni absolvovali ještě ten zdravotňácký kurz, byli na Platinách, kde se to dělá vždycky. Na jednu osobu doprava je vyšla 5 kg, ubytování přinocí 450, takže dohromady 954 korun. Takže za ty dva kurzy oni zaplatili 3170 korun ze svýho. Ano, takže myslím si, že to neměli zadarmo, takže toto každý z nich musel zaplatit. Já si myslím, že by se to šlo udělat tak, aby ten oddíl garantoval, že ten člověk tam pojede na ten kurz a že oddíl prostě zaplatí nějaký poplatek s tím, že když se toho kurzu zúčastní, tak ty peníze se mu vrátí. Takže z tohoto mého vystoupení já bych chtěl podpořit to, co řekl Pavel Vrána, i to, co řekl tamhle Martin, aby se ty poplatky zrušily a když někdo na ten kurz nepřijede, tak oddíl bude povinen ten poplatek jako uhradit, který byste se usnesli loni v září, že bude zaplacený. Jinak já osobně mám zájem o garantovanou horoškolu a od svazu nechci žádný peníze. Jo, já nechci příspěvky na nějaký instruktory moje, který v oddíle mám. Já už si to vyřeším sám, jak je nějak podpořit, jak to vyřešit, ale nechci, aby se ty kurzy nějakým způsobem hradily. Takže tady jste viděli náklady. Peťo, prosím tě, ještě tam mám jeden soubor. To je další. V letošním roce pro stávající instruktory propozice freeridu bylo stanoveno 5 kurzů, z toho jsou 2 záchrany, 2 zdravovědy a jeden kurz freeridu, který je 28. dubna až 1. května v Itálii. Takže ten, kdo chce absolvovat nějaké doškolení a vybere si tady ten kurz, tak samozřejmě s tím má taky nějaký náklady. A ty si můžete dále přečíst ubytování 3x 25 až 35 euro plus 3 vleky, vleky 123 euro. Takže když to spočítáte, tak ten kurz vás vyjde bez cesty na 5750 korun. Když si k tomu přičtete dopravu, tak za ten kurz dáte možná tak v té Itálii 7,5–8 tisíc. Protože je to docela velká položka, tak v současné době je tam přihlášený jeden člověk. Jestli jich tam nebude 5, kurz bude zrušen. Jo. Takže i z toho je vidět, že ty lidi to platit nechcou. Jo. A
teď je to o vás. Já jenom ještě, než Rada na to zareaguje od věcně, tak jenom jednu formální věc. To usnesení z valné hromady z toho roku 2004 bylo časově omezené, tam to nebylo, jakože že se usnáší, že to tak bude vždycky, jo, to je jenom formálně. Já ještě předběhnu Rada, jestli můžu. Já bych možná opakuju ještě jednou to, čím začínala Rada. A sice možná ještě takový úvod. Jo. Víme, že prostě těch peněz je omezeně a my se snažíme nějakým způsobem, když už ty peníze jsou, je vynaložit co nejefektivnější, aby to mělo dopad, v podstatě přínos prostě pro členskou základnu, aby to vnímalo, že to je opravdu nějaký bonus. Co se týče peněz vynakládaných směrem k troškování instruktorů, tak si myslím, že z těch dvou důvodů, jak ještě zopakuju, myslím, že ty peníze byly vynakládány neefektivně a dost značně. Asi se z toho důvodu je jeden z těch důvodů byl ten technický, že ty lidi, když to měli někde zadarmo, možná se to netýkalo lidí, kteří to jíždí z větší dálky, nebo nevím, ale prostě na poslední chvíli zrušili, to znamená, svaz musel jíst nějaký náklady, ačkoliv úplně zbytečně. Musel tam jít třeba navíc jeden z lidí, který se musel zaplatit a nemusel tam jet. To je první věc. A druhá věc, která byla zásadní, je, teď jsem se tady ověřoval od Boženky, je zhruba přes 200 lidí evidovaných jako instruktorů, já jsem jeden z nich. A upřímně jako si řekněme, jaký procento z těch lidí reálně dělá to, co třeba tady vy avizujete, že je máte, jakože vám školit, je to do školách, ale jaký procento skutečně to dělá, ale na to doškolování, drtivá většina z nich to bude používat tím, že budou mít to doškolování prostě zadarmo. Já se přiznám, já si to platím celý sám, protože to děláme v rámci jiných kurzů, takže třeba s Karlem Křížem si to zaplatíme pro celý oddíl. Že my si to neděláme tím způsobem, ale nevím, jestli o někomu, kdo by to dělal tím způsobem. A tudíž i ty peníze, fakt to nejsou to malé peníze a přijde nám to potom takový jakoby nefér. A protože se snažíme i do toho právě ty peníze dostat, tak ten nápad byl, i jakým způsobem to jakoby oddělit. Jo? Jak efektivně oddělit toho, kdo to prostě bude dělat, on to jednou chvíli dělá, pak to se nedělá, nebo to někdo vůbec nechce dělat, nebo někdo to chce dělat furt. Jakým způsobem to zase smysluplně jednoduše oddělit tyhle dvě kategorie lidí. Proto byl ten nápad v podstatě od toho svázat to s tím reálným výkonem, když ten člověk reálně něco pro ten svaz udělá, nebo prostřednictvím toho oddílu de facto pro ten svaz udělá, že teď očkolí, tak na to ten svaz vynaloží peníze a bude moct na to vynaložit i víc peněz, než jenom tím, že zaplatí to proškolení. Jo, to znamená, si myslíme, že teď se bavíme o nějaký částce 600 na hlavu, věříme tomu, že se to nějakým způsobem rozběhne, protože i teď akreditovaný horoškoly si myslím, že to je i dobrý, použiju marketingový nástroj, který lidi může přilákat, že se budou mít s čím pochlubit, že prostě něco mají. Samozřejmě se s tím může svíst i ta horoškola, která řekne, ano, my jsme tou dobrou horoškolou, jsme akreditovanou horoškolou, i té horoškole samozřejmě v tom oddílu samozřejmě to může pomoct. A věříme tomu, že se to podaří rozhýbat, že i skrze tento mechanismus budeme do těch horoškol, potažmo do těch oddílů moc dávat těch peněz víc. A to znamená, tu činnost, která je správná, bohulibá v tomto směru, tak bude moct být podporována. A zase svým způsobem, když někdo bude chtít se vzdělávat i jako instruktor, nebo to chtít dělat, tak může a bude si to platit prostě. Tak i uspokojíme i ty, co to chtějí dělat, ale nemají třeba i tu možnost se jako instruktoři proškolit, ty to chtějí třeba pro sebe, protože ani tady to, řekněme, komerčně v tomto směru to není. Že? Takže můžeme tím uspokojit veškeré ty kategorie těch lidí, kteří se v tom pohybují. Takže to si myslím, že je důležitější opravdu zdůraznit tu příčinu, proč se tohle dělá, že tím je opravdu snaha i naopak vám, jako těm oddílům, prostě pomoct a dostat k vám i těch peněz víc, když už to děláte. Já krátce doplním. Jednoduché počty, na to, že odpovídám jak tedy Královi, tak Božovi, věc je jednoduchá. Znovu počítejte váš oddíl, konkrétně když se přihlásíte, nejenom, že nebude muset si prosit o peníze, on dostane za 10 školenců 6 000, to znamená, se zaplatíte na nároky na veškeré instruktory a jejich cestovné a výlohy.
protože ty doškolení samozřejmě kromě toho prvního roku už jsou potom v nějakých časových parametrech, takže vy na tom získáte a bude to forma cílené dotace. Totež Bohužel Vlček na jedné straně říká, já to chci všechno zadarmo, jinak řečeno nechtějte po mně peníze, a na straně druhý říká, ale nedávejte mě. Tak já bych tě docela rád vnutil, protože těch lidí máte dost. A když se na to podíváš, tak ty lidi si možná, že zbude i na to jejich cestovné. Tak jenom jsem chtěl říct jednoduché počty. Myslím si, že těm, kterým to hlavně vadí, jsou ti, kteří v současné době žádnou instruktorskou činnost neprovozují, byť tedy zadarmo, a znovu zdůrazňuji zadarmo, protože ten kurz je tedy, na něj jsou nějaké náklady, protože tam někdo jede, to už je problém toho zúčastněného, tak ty současně ti toho nejvíc využívají, takže jste sami proti sobě. Tečka.